Dobré ráno. Tak právě jsme si vyzvedli šeky a jdeme za rodinou, která přišla při tragické nehodě o svého tatínka a jdeme je překvapit částkou, kterou se nám podařilo společně díky vám vybrat na naší platformě Donio. Tak pojďte. Tak jsme už v Žichlínku, je tady teda pěkná zima, kolem 0 stupňů, což není úplně na zimu tolik, ale oproti Praze, kde jsme vyjížděli, je to teda pohodně míň. A jsme tady proto, aby jsme rodině, která přišla při autonehodě o tatínka, předali šek na částku, kterou se nám podařilo vybrat na naší platformě, což je necelý 100 tisíc, ta částka je konkrétně 98 460. Je takhle, neříkám, že hezky, ale napíšu. A oni o nás neví, takže jedeme spíše překvapit a uvidíme, jak budou reagovat, snad budou mít radost. Jenom za to rodinou. Jdeme na to. Projdeme brankou bez dovolení. A já tady teda zaklopu někde. Dobrý den. My jsme přijeli z Donia. Jo, tak pojď. Dobrý. Tak my jsme vám tady chtěli teda předat za celý Donia, za celou platformu, kolik se podařilo vybrat. Je to částka 98 tisíc. Takže doufám, že vám udělá radost a že vám hlavně pomůže. Jo, určitě jo. Jo. Děkuju. Děj papa. Vlašiš? Děj čau. Jsem čau. Ahoj. Chcem poděkovat celého srdce všem dárcům, co se zapojili. Protože takovouhle částku to je fakt něco. Hodně pomůže, budou plány, jsou plány, bude sedět na výlety, děti, všechno. Takže auto, kde je auto? No, nevím. Je to fakt úžasný. Děkujeme. Děkujeme, opravdu. Tak tohle byla rodina Krauzova, kterým jsme přispěli hlavně díky vám všem. Přes skoro 100 000 korun. Udělalo jim to ohromnou radost, určitě jim to moc pomůže, srovná se se všema těma následkama, kterýma teď procházejí. A my jdeme dělat radost zase dál.